Vítám vás tady všechny na webináři 4 kroky ke skutečnému startu. Já jsem teďka neuvěřitelně šťastná, že jsme to odstartovali. Poděkování od Blanky a Matýska, kteří jsou vám moc vděční za to, jak jste jim pomohli. Jirka je rád, že si připomněl, co je důležité, že byl donucen si to zapsat, tak i takové donucovací prostředky můžou fungovat. Děkuji, že to bylo přínosnější, než čekala. A první zkušenost s webinářem, tak to je naše společné poprvé. Tereza, krásná věta. Nejdůležitější je pro mě poznání, že i ten největší cíl se dá postupně dosáhnout. Děkuji. Teďka pohybujeme v prostředí, na které náš mozek vůbec nebyl připravený. Kolem nás je obrovské množství podnětů. Všechny ty možnosti, které nám dnešní svět nabízí, v nás vyvolávají dojem, že vlastně bychom všechny ty možnosti měli stihnout, že bychom to všechno měli dokázat. A my si vlastně kvůli tomu na sebe klademe větší a větší nároky. Takže nejenom, že je pro mozek těžké zpracovávat všechny ty informace, které jejich množství se na celém světě každé 2 roky zdvojnásobí, ale my sami si ještě klademe větší a větší cíle, protože vidíme, kolik těch možností kolem nás je. Co ten multitasking ale dělá našemu mozku? Výzkumy prokázaly, že když nutíme mozek, aby pracoval na víc věcech zaraz, zejména na těch, na které se musíme soustředit, tak dochází k přetížení mozku a následnému snížení jeho kapacity zpracovat informace. Prostě mozek zpomalí. A je to ještě horší, než by se na první pohled mohlo zdát, protože se ukázalo, že multitasking má taky negativní efekt na tělo. To znamená, dochází k uvolňování stresových hormonů a adrenalinu. Takže nejenom, že se snažíme pracovat strašně rychle, ale ve výsledku jsme neefektivní. Ještě se z toho cítíme blbě kvůli vyšší hladině stresu a jsme z toho celkově přetížení a pod tlakem. A proto krok 3 k tomu, aby jsme skutečně překonali ten odpor k tomu vykonávat práci na tom našem cíli, je odstranění rušivých vlivů. A další taková zajímavá technika, která pracuje spíš s tím, že ten náš mozek potřebuje vizualizovat, je personál kanban. Klíčové je, že jelikož mozek věří tomu, co si dokáže představit, tak je potřeba, aby si náš mozek dokázal představit množství úkolů, které před námi stojí. Takže prvním krokem při použití téhle metody je vizualizovat všechnu práci, kterou máte. A třeba takový plně jednoduchý způsob, jak to udělat, je, že každý úkol, který máte, si dáte na jeden lepící papírek. Pokud chcete používat sofistikovanější techniky, jsou i různé třeba úkolovníky nebo aplikace v mobilu podporují tady tuhle techniku, takže když to dáte do Google, tak vám to i najde, které aplikace využívají tady tenhle přístup. No a jde o to, že vy si potom všechny ty úkoly, které před vámi stojí, rozdělíte do 3 sloupců. Úkoly, které mám udělat, úkoly, které už jsou udělané a to, na čem aktuálně pracuji. A druhým nejdůležitějším krokem téhle metody je, že vždycky se musíte snažit mít co nejméně práce, co nejméně úkolů v tom prostředním sloupci. Jde o to, abyste prostě limitovali počet úkolů, které jsou v procesu. Mluví se o tom, že bych tam třeba nemělo být než 5. A vlastně pak z tohohle prostředního sloupce si pak můžete brát úkoly do té techniky Pomodoro, takže se dají tyhle 2 techniky i krásně kombinovat. Možná si můžete ptát, proč tam zůstává ten sloupec done, uděláno, a to je ten důvod, že to pomáhá s motivací.
Jo, že nám zůstává ten pozitivní pocit z toho, co už jsme všechno udělali a není to pořád honění za těmi termíny a těmi dalšími úkoly, do kterých se musíme pustit.